karaoke. A ty začne repovat. Co to tady dělá Rychu Dobrý, všiml jsem si toho právě před chvílí, Lubante to asi vůbec nechápe, že ostrý papír taky skoro poškrábe křupky, chrumky, křupky, chrumky, aha, startky, pozor, startky, křupky, chrumky, křupky, chrumky, aha, startky, letěj startky. Jsi na Facebooku, to je přímý přenos na Facebooku. Klid, má 3 miliony zhlédnutí. Co to tady dělá Rychu Dobrý, všiml jsem si toho právě před chvílí, Lubante to asi Kisko poškrábe křupky, chrumky, křupky, chrumky, pacha startky, letěj startky, křupky, chrumky, křupky, chrumky, aha startky, letěj startky. Co to tady dělá Rychu Dobrý, všiml jsem si toho právě před chvílí, Lubante to asi vůbec nechápe, že ostrý papír taky sklo poškrábe chrumky, chrupky, křupky, chrumky, aha startky, letěj startky. Yeah.